Naši věrní televizní diváci, vítám vás u 49. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešních reportážích se dozvíte nejen nové, ale hlavně zajímavé informace z Vimperka a okolí. Přeji vám ničím nerušené sledování našeho zpravodajství. Ve čtvrtek 15. listopadu se na střední škole Vimperk v Nerudově ulici uskutečnil první ročník mezinárodního mistrovství družstev ve stavebním modelářství. Zúčastnilo se 5 družstev složených ze žáků střední školy a dětí z mateřské školy z Vimperka, Prachatic a Bavorska. Celkem se tedy akce zúčastnilo 35 soutěžících. A jaké byly soutěžní disciplíny? Tvorba maket domečků z cihel o velikosti 6x3 cm a vytvoření papírových modelů domků a jejich pomalování temperovými barvami. Myšlenka této originální soutěže se zrodila na střední škole Vimperk, která byla pořadatelem akce konané ve spolupráci se střední pedagogickou školou Prachatice. Grantovou podporu poskytl Jihočeský kraj a sponzorem byla firma Stavoplast KL Stachy. Vítězem soutěže se stalo německé družstvo. Druhé místo získali Prachatice, třetí byl Vimperk. Ale v soutěžní disciplíně papírové domky, za kterou se medaile nedávaly, by jistě zvítězil Vimperk. Nejvíce dětí totiž přišlo z mateřské školy Klostermanova ve Vimperku a ty měly také největší podíl na překrásně pomalovaných domcích. Vítězové si odvezli originální bagr na pískoviště, všichni pak dostali medaile a diplomy. Vůbec nešlo o to, kdo bude první, druhý nebo třetí, šlo hlavně o to, aby děti společně se žáky střední školy Vimperk rozvinuli svoji kreativitu, zručnost, aby si všichni soutěž co nejvíc užili. A to se opravdu podařilo. Atmosféra soutěže byla jedinečná. Všichni s velkou radostí a chutí tvořili, ať už se štětcem, maltou nebo z kostiček z lega. Němci nebo Češi to bylo jedno, všichni se krásně promíchali, opravdu radost pohledět. Úspěch akce povzbudil organizátory k plánování dalšího ročníku, na který se všichni moc těší a věří, že příště vzroste i mediální zájem o tak krásnou událost. Výsledná díla z prvního ročníku této soutěže si můžete prohlédnout na výstavě ve věži Vimperského zámku. Vernisáž výstavy, na kterou vás srdečně zveme, bude v úterý 4. července 2013 v 10 hodin. V neděli 25. listopadu se sešla bezmála stovka členů Vimperského senior klubu v sále městského kulturního střediska na výroční schůzi. Zde si seniori vyslechli hned několik zpráv popisujících činnost klubu či zdravici starosty. Právě radnice totiž činnost klubu zaštiťuje a finančně se podílí na jeho práci. Oficiální část se vešla přibližně do hodinky a pak se až do večera tancovalo za přispění skupiny Fernet. Senior klub je dobrovolná a nezávislá organizace se sídlem ve Vimperku a s dobrovolným vstupem souvisí i právo kdykoliv vystoupit na základě vlastního rozhodnutí. Cílem činnosti je uspokojování kulturních, společenských a sociálních zájmů jeho členů a též se podílet na plnění věcí veřejných. Akce se nám poměrně každým rokem hodně opakují, ale to už jinak nejde. Tak především můžeme říct, že jsou to časté vycházky, kromě vycházků výlety taky. V letošním roce to byly pouze dva výlety, a sice ten první byl půldenní, to byl hrad Helfenburg a potom zámek v Dubu u Prachatic. No a pochopitelně, že by se dalo i mluvit o selském baroku, to byl ten trojúhelník Vimperk. Dá se říct Volině, Husinec, že a těch staveb toho selského baroku bychom našli poměrně hodně. Ale byli jsme tedy na těchto dvou místech rozhodně. A byli jsme taky na zimu potom v Alpách. Na dva dny ten zájezd vedl, nebo průvodcem nám byl Jaroslav Frajkor. A myslím si, že něco to do sebe mělo. Protože vidět Alpy tady z dálky, to se nevždycky každému podaří, tak jak bych chtěl vidět. No a my jsme se přece jenom dostali blíž k těm skutečně horám, se dá říct, do té oblasti. To je takový to gro, ale pochopitelně, že nezapomínáme taky i na přednášky,
nebo kulturu, ať je to návštěva divadla a tak podobně. Jednou z velkých akcí, bych řekl, pro nás alespoň je jednak májová veselice v Cihelně a potom jedna z velkých akcí zase na zimu je oslava Dne seniorů, která připadá na 1. října, tím datem, no někdy to bývá o nějaký den později. No a pokud jde o tu činnost, ta činnost je bohatší pochopitelně, protože to není jenom to, co jsem já říkal. Nemluvím už tady o těch konkrétních přednáškách, protože ty ani do budoucna, myslím, že tak dalece nás nebudou brát, protože už prakticky 4. ročník je nastolený akademie, Vimberské akademie seniorů, kde je celá řada přednášek a každý má možnost se zúčastňovat nebo se přihlásit. Partneři, naši partneři, pokud jde, nemluvil jsem o táboráku pochopitelně, ale to se mi vybavilo, když mluvím o těch našich partnerech. Když pominu to, že je možné tady se podívat v Městském kulturním středisku, že tady získáváme pochopitelně jisté zázemí, tak bych mluvil o partnerech taky, pokud jde o město, že rozhodně jsou nám partneři i zdravotně postižen, právě ten táborák se koná vždycky s nimi ve spolupráci. No a nejenom tedy ve městě hledáme ty své partnery, ale je dáno taky, že spolupracujeme dlouhodobě s důchodci nebo seniory z Kaplice, z Českého Krumlova, ale jsou to zejména ženy, tedy z Vlachova Březí, anebo teďko seniori ještě z Benešova nad Černou, tuším. No, spolupracujeme, to jsem neříkal, ale pochopitelně s městským úřadem taky, máme své zastoupení taky v Radě seniorů. No a o tom by se dalo mluvit déle, o té spolupráci, no, nevím, jestli to je nutný. Je pravda, že nás město taky svým způsobem podporuje a za to děkujem. Prakticky každý, pokud je to občan Vimperka, může vyplněním úplně jednoduché přihlášky a ta přihláška je u mě nebo nejčastěji u paní pokladní a bude tomu hned příštím týdnu při té Vimperské akademii seniorů. My jsme teď, jak jsme měli výroční schůzi, tak jsme to trochu opomněli. Ne, že by nebyly ty přihlášky, ty jsou, ale prostě dodatečně vědáme zase. My taky na ty seniory potom, to jsem neříkal, ale pamatujeme, od 60 let věku, každých dalších 5 tedy tou gratulací. No, když někdo dovrší 80 let, tak je to trochu větší gratulace. Seniori tady města, ale taky těch našich osad a zejména z těch osad nepříliš se nám zúčastňují toho dění seniori těch osad. Bohužel, s tím ale těžko něco naděláme, protože u nás se ví, ať je to Nástěnka, ať jsou to Vimperské noviny. A kdo chce vědět, myslím si, že může vědět. Nehledě k tomu, že může slyšet i třeba z rozhlesu tu a tam, zejména pana Pomezného, který to zajišťuje. No a vzpomínal jsem už tisk. Někdy to bývá i tisk třeba Prachatické noviny a tak podobně. Sklářství patří neodmyslitelně k Šumavě již po generace. Již stovky let porážejí sklářské hutě šumavské stromy a přikládají jimi pod kotle ohromných pecí. Jedním z posledních sklářů je i pan Jiří Kozel, který sbíral zkušenosti dlouhá léta nejen v českých sklárnách. Pod jeho rukama vznikalo i sklo, které bylo dodávané na Norský královský dvůr.
V jeho dílně na kraji Vimperka se můžete dozvědět spoustu informací o tradiční výrobě skla, vyfoukat si vlastní skleničku nebo v průběhu celého prosince i ozdoby na váš vánoční stromeček. Přijďte se sami přesvědčit. Na sobotu 1. prosince připravilo město Vimperk tradiční adventní trhy. Trhy proběhly v ulici Rožumberská a nabízeny zde byly nejen předměty s vánoční tématikou. V rámci trhu proběhl také první charitativní bazar, který připravilo občanské sdružení Stanislavy Chumanové. Prostory hotelu Anna pak patřily domu dětí a mládeže, kde si mohli zájemci koupit různé vánoční zboží. Dům dětí a mládeže zde připravil také tvořivé vánoční dílny pro děti.
Od základní školy Tomáše Garrigua Masaryka na náměstí Svobody prošel v sobotu 1. prosince městem Vimperk zvonkový průvod. Na náměstí pak následovala slavnost rozsvícení vánočního stromu, jejímž hostem byl zkušený vimperský zvoník Hubert Faber. Strom se rozzářil ve chvíli, když se ve vimperské zvonici rozezněl pod jeho rukama historický půltonový zvon Maria Hilfe. Milé děti, vážené dámy, vážení pánové, já vás tady všechny vítám na slavnostním posvěcení stromu vánočního a mým dnešním hostem je pan Hubert Faber, vimperský zvoník. Zvoník je taková profese, která už není moc známá, protože většina zvonů je dnes poháněna elektrickým pohonem a ve Vimperku jsme před 2 lety nechali zrekonstruovat starý zvon z 15. století, který bohužel elektrický pohon nesnáší, takže jsme museli ve Vimperku začít a obnovit tradici ručního zvonění. Zhruba mě byly 4 roky, kdy jsem s rodiči byl na prázdninách v Prášilech, tady na Šumavě, a tam jsme pravidelně chodili na nedělní bohoslužby. Chodilo se tam do chrámu krz věž, to byla jako taková předsíň, a tam visely 4 provazy a každou neděli se tam vyzvánělo na 4 zvony, byli tam zvoníci a mě to natolik uchvátilo, že jsem jim tam asistoval a za ty konce, které jim koukali pod rukama, jsem se jim taky jaksi snažil pomáhat. Tak to bylo moje první takové setkání se zvoněním, které mě teda naprosto bezprostředně uchvátilo a od té doby jsem se trošku o to zvonění zajímal i víc. Blíží se doba adventu, zítra začínáme v neděli adventní, tak vám přeju, aby tento čas adventu byl klidný, spokojený, aby jsme se všichni společně těšili na mimořádné svátky vánoční. A vám, děti, přeji, aby vám Ježíšek nadělal krásné dárky, s kterým budete mít radost. A Mikuláš, až přijde ve středu, ať vám dá bohatou nadílku a neodnese vás čert. A v novém roce všem vám přeju krásné zdraví, pevné, hodně štěstí a
budu moc potěšena, když se příští rok všichni společně tady potkáme znovu u vánočního stolu. V klidný advent, abychom se dokázali zastavit se svými blízkými, užili si to a potom ještě krásné klidné Vánoce v rodinném kruhu se svými nejbližšími, bez rušivých vlivů okolí, abychom si to dokázali skutečně užít. A do nového roku pevné zdraví, hodně spokojenosti, aby se vám dařilo aspoň tak, jako v letošním roce. Ten zvon pořádně zazvoní, jestli ten strom rozsvítí. A je to tady. A je to tady. V neděli 2. prosince proběhlo v sále městského kulturního střediska ve Vimperku první adventní odpoledne. Od 13 hodin a 30 minut se přítomnému publiku představili již tradičně všechny obory základní umělecké školy ve Vimperku. Co bylo na programu celého odpoledne, uvidíte v následující reportáži.
celý zlomí tě ve snu honí, tak jako loni tu bolí. Vánoční ráno, toto není, máma už dávno honí mě z postele, má prostý ráno, mě stačí hrníček oteří. Ve čtvrtek 29. listopadu proběhlo v obřadní síni městského úřadu ve Vimperku další vítání nových občánků města Vimperk. Slavnostního aktu při vítání občánků se ujala místostarostka města Jaroslava Martanová. O kulturní program tohoto vítání občánků se postarali děti ze školní družiny základní školy Tomáše Garrigua Masaryka Vimperk. Vážení rodiče, milí hosté, přicházíte k nám do obřadní síně vimperské radnice s děťátkem v náručí, abychom je zde slavnostně uvítali do života. Dovolte mi, abych vás zde srdečně přivítala. Dnešní slavností vítání nových občánků provede místostarostka města Vimperk inženýrka Jaroslava Martanová, matrikářka Jana Červenková a dále bude přítomná paní Marie Korincová, manažerka poštovní spořitelny. Paní místostarostko, představuji vám tyto nové občánky našeho města. Jsou jimi Lucie Karásková, Stanislav Šebesta, Václav Kouba, Nikola Schovanča a Anna Suchá. Vážení rodiče, maminko a tatínko, dovolte mi, abych vám jménem našeho města a jménem svým vyjádřila upřímnou radost z narození vašich dětí, krásných miminek. Tento rok se pro vás a vaše blízké stal výjimečným, neboť vám přinesl nejkrásnější dar, který člověk do života dostává, a tím je vaše miminko, nový člen rodiny. Narozením miminka se stáváte rodiči, který zůstanete do konce svého života. Máte v náručí děťátko, kterému jste dali život, bezbranou bytost a nejdražší lidský klenot, dychtivý život. Nejvíce rodiče jsou ti, kteří budou svému děťátku příkladem. Vaše děťátko bude hledat u vás útěchu, bezpečí a lásku. Bude opakovat vaše slova a napodobovat vaše činy. Vaší odměnou bude jeho spokojenost, broukání, úsměv a malinká ručička, která bude hledat vás. Buďte mu oporou, práci i učitelem. Stojí na počátku své cesty životem, na které budou mnohdy překážky, trápení i zklamání. Buďte schovývaví k jeho konání, zejména v době dospívání, neboť i vy, rodiče, jste prošli tuto cestu dítěte a dospívání. Hledejte společně správné směřování jeho života. Snažte se, aby v dobrém, hřejivém prostředí rodiny s láskou a obětavostí svých nejbližších se rozvíjely jeho dobré vlastnosti. Vážení rodiče, maminko a tatínku, na vás leží největší odpovědnost člověka, kterou v životě nese. A tím je odpovědnost za výchovu dítěte. Veďte jej moudře a bezpečně jeho životní poutí.
berete na sebe velkou část zodpovědnosti za to, jaký člověk z něho bude. Přeji vám, aby vaše radost a starost, odpovědnost ve výchově dítěte byla odměněna dětskou láskou, radostí a úsměvem, abyste prožili mnoho krásných společných chvil a šťastní jste společně vykročili do nového života. Vítáme tě, děťátko, vítáme tě mezi sebe, neseme ti pozdravení, každý z nás nějak to svede. Já tě vítám za kytičky, já tě vítám za včeličky, já za ptáčky a rybičky, já za bílou kozečku, já za pejska a kočičku. A tak všechno, co je kolem, zve tě, volá honem, honem, poběž si hrát mezi nás. Dům dětí a mládeže ve Vimperku připravil na sobotu 1. prosince memoriál Jarky Landové, závody ve sportovní gymnastice. Tyto závody jsou vzpomínkou na práci paní Landové v oddíle sportovní gymnastiky. Memoriál organizuje Dům dětí a mládeže ve Vimperku ve spolupráci s trenérkami sportovní gymnastiky, rodiči, městem Vimperk, sponzory a za velké podpory rodiny paní Jarky Landové. Po úvodním vystoupení mažoretek ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku přivítala soutěžící a diváky místostarostka města Vimperk Jaroslava Martanová, která v krátkosti připomněla práci paní Landové v oblasti sportu a popřála všem soutěžícím hodně sportovních úspěchů. Závodu se celkem zúčastnilo 88 závodníků z Písku, Zdíkova, Strunkovic nad Blanicí a Vimperka. Své síly změřili děti z mateřských škol přes žatstvo až po kategorii ženy. Závodníci brali soutěž velmi vážně a zodpovědně. Všechny výkony byly podpořeny potleskem diváků. Vimperští závodníci obsadili tyto příčky. V kategorii mateřských škol obsadila 4. místo Adriana Košnarová. V kategorii první třída skončila na 1. místě Kateřina Horová. V kategorii druhých tříd se umístila na 3. místě Pavla Záleská a v kategorii chlapci obsadil 1. příčku David Chalupný. V kategorii 3. třída chlapci skončil na 1. místě Ondřej Červený a v kategorii 6. třída obsadila 3. příčku Kristýna Chalupná. Natálie Uhříčková skončila na 1. místě v kategorii kadetky a v kategorii ženy vybojovala 1. místo Kristýna Sovová. V neděli 2. prosince se hráli vimperští hokejisté další zápas krajské ligy ledního hokeje. Tentokrát nastoupili jako hosté Veselí nad Lužnicí a domácí hráče porazili 3-5, po třetinách 0-1, 2-2 a 1-2. Na horký led do Veselí nad Lužnicí odjížděli vimperští jako druhý celek krajské ligy s přáním prodloužit vítěznou sérii a pokusit se o zisk bodů. Utkání začalo ve svižném tempu a šance se rodily na obou stranách. První branka padla až na konci první třetiny, a to z hole předoty, který zakončil svoji samostatnou akci. 19. minuta 0-1.
Nástup do druhé části vyšel lépe hostím, když ve 21. minutě Horejš střelou od modré čáry na vzdálenější tyč překonal domácího gólmana a skóre bylo 0-2. Ve 26. minutě domácí snížili při přesilové hře na 1-2. Vedení o dvě branky zajistil hostím ve 33. minutě Gabauer, když po skončení svého trestu naskočil na led. Dostal krásnou přihrávku do jízdy a svůj samostatný nájezd s přehledem proměnil. Bohužel z tohoto náskoku se hosté dlouho neradovali, jelikož ještě v téže minutě snížil po pěkné kombinaci domácí sekera na 2-3. O dvě minuty později musel Pešl ve vyložené šanci faulovat domácího kanonýra Čápa a rozhodčí nařídil trestné střílení, které však faulovaný hráč neproměnil. V úvodu třetí části si vimperští hokejisté opět zajistili dvoubrankové vedení. Tentokrát se o to postaral Vinš po asistenci Voldřicha, když nekompromisně střelou z voleje rozvlnil síťku a zvýšil na 2-4. O dvě minuty později zvýšil na nadějných 2-5 Janda po asistenci svého kolegy z útoku slabého. Jiskérku naděje ještě domácím vykřesal svojí druhou brankou v utkání Chlaň po asistenci Čápa. 51. minuta 3-5. Závěr utkání byl ještě hodně dramatický. Domácí měli výhodu přesilové hry 4-3 a ještě odvolali gólmana. Tak se jim při převaze dvou hráčů v poli podařilo vytvořit před brankou Podskalského pořádný závar. Ale hostující gólman předvedl několik bravurních zákroků a podržel svůj tým v těchto důležitých okamžicích. Vítězství z Veselí si vimperští velice cení. Je to již 10. zápas v řadě, ve kterém se jim podařilo bodovat a tím si i udržet ve vyrovnané tabulce krajské ligy druhé místo. Další utkání se na vimperském zimním stadionu sehraje v pátek 7. prosince od 19 hodin. Soupeřem bude 4. tým soutěže HC Tábor B. V neděli 9. prosince pak sehrají vimperští zápas jako hosté Hluboké nad Vltavou. Přijďte si s náma zahrát ho. Úterý ve 5, pátek taky ve 5. Co si sebou přinést? Zimní rukavice, čepici, hokejku a brusle. Oldřich Kaiser a Jiří Lábus se představí ve Vimperku v pondělí 10. prosince v neklasicky pojaté klasice Don Quixote. Divadelní představení můžete shlédnout od 19 hodin a 30 minut. Český dokumentární film Pevnost bude promítán v úterý 11. prosince od 20 hodin. Zdá se to bizardní, ale 20 let po rozpadu Sovětského svazu existuje stát, který se stále potýká s živým dědictvím komunismu. Stát, jehož existenci téměř nikdo neuznává. Stát o 500 000 obyvatelích různých národností, kteří mají 3 až 4 různé pasy, aby se z něj vůbec mohli dostat někam ven. Stát, kterému donedávna vládl prezident Smirnov v saku s ustřiženými rukávy. Do této podivuhodné temné země se vydávají dva mladí čeští dokumentaristé, aby zde natočili poetický příběh. Filmové drama Až do města Až bude promítáno ve středu 12. prosince od 20 hodin. Silný příběh Dorotky z východního Slovenska, která se ve vlastních životních rozhodnutí konfrontuje s realitou v nejzápadnějším koutě Čech. Plná odhodlání a naivních představ o novém životě nastupuje jako šička do malé továrny na česko-německém pohraničí v městě Až. Sem přicházejí z obou stran lidé, kteří něco hledají. Dívky, které pracují jako šičky v továrně, si chtějí zabezpečit důstojný život,
a relativně majetní Němci lacinou zábavu. Dnešní blok informací je již u konce. Děkujeme za pozornost při jeho sledování a budu se na vás opět těšit při dalším vysílání televizního studia Epigon.